Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Podíváme se na mapu Plzeň a premiérově v replayích na stroji Type 64, což je čínský lehký tank, který je takový, jako někdo říká, podobný Hellcatovi, no nicméně je to stroj, který je stále možné zakoupit v e-shopu, i když se tomu trošičku divím, protože tenhle stroj je téměř ve všech ohledech skvělý, snad až na ten pancíř, ale to už bychom opravdu chtěli hodně. Máte 76 mm, 128 penis základní municí a na APCR-ku máte nějakých 177-176. No, co by šestka, jdete do osmiček, to je jasné, ale to, co není úplně možná jasné, tak to je kadence střelby. Do té doby tedy, než potkáte tenhle tank, tak pak víte, čeho je schopen. Já nabíjem za nějakých 2,67 sekundy, dávám tedy v průměru poškození za 115, tam je myslím, že taková ta alfa. No a jediné, co v podstatě limituje tento stroj, tak není tak jeho pancíř. Samozřejmě, že ten by se vždycky hodil, ale počet nábojů, podívejte se, jak mě rychle mizí, už jich mám nějakých 35 a to se bitva teprve rozbíhá. Tady tu M6, byl jsem tady s jedním ze svých fanoušků, diváků v chatě, ovšem trošičku jsem úplně nepochopil, proč mi tady kolega nepomohl, protože je jasné, že teď dostanu nařezáno. Prostě ta M6 do mě jde a já si tu jednu ránu schytám, ano, za 234 a tady mu tu jednu dám. Tak, dobrá, zničil jsem M6, tam jsem si to trošičku s ním jako vyříkával v chatu. To mě mrzelo, protože jsou to zhápka, které prostě vám mohou chybět. Přece jenom 580 HPček, vidíte, že i to VKčko jeho má více životu. Takže Type 64 nedisponuje příliš širokým portfoliem HPček a proto každá trefa vás bolí dvojnásob, vy si prostě musíte ty trefy šetřit. Tak, tady Panzerschuffel, to je samozřejmě snadná kořist, díky tomu rychlému nabíjení, paráda. Vidíte, jak rychle naskakuje taky to poškození 1554 a máme nějaké 3 minutky z bitvy. Já jsem tedy už na ránu asi pro všechno, ale to nevadí. To neznamená, že bych tady ELCčko i se svými nešikovnými pařáty nemohl trefit. A proto také jsem si strašně oblíbil tenhle ten stroj. Ještě abych nezapomněl, tak za tu zábavu vděčím svému divákovi s nickem Doros 2, takže Dorosi ještě jednou díky za tenhle ten stroj. A samozřejmě jako vždy odkaz na recenzi tohoto lehkého tanku najdete v popisku tohoto videa, takže kdo chce, může se něco dozvědět, něco přiučit o tomhle stroji a třeba vás to naláká si ji pořídit, protože chování dělá parádní. Rychlost maximální 72 km za hodinu, co víc si přát. A to dělo je opravdu spolehlivé, máte tam ty goldy, asi to není tank úplně na vydělávání. Na druhou stranu, když to nějak nehardgrindíte, třeba na 3 znaky jako já, tak si můžete přijít i na pěkných pár kreditů, protože prostě nebudete mít tu potřebu každého probít a zkrátka budete to hrát na ten výdělek, proč by ne. Tak, ještě tady experimentála vyřídíme. Bohužel nepodařilo se, ale vidíte, jak rychle má člověk nabito v tom typovi. Prostě paráda, paráda. Díky tomu také můžete rychle přebíjet z těch goldů na APčka a naopak. Tak, tady ještě ta 12-tunka. Kolega už ji zničil. Máme každý po 4 kilech, takže to si myslím, že není vůbec špatné kor na takovéhle městské mapě. No a ještě někde ten J-Panther. Kde by mohl být? Kolega se trošičku tady pletl do cesty, no nicméně uvidíme. Musím to hrát opatrně. Tam leží Panther a je skoro plný, tak to bych chtěl rozhodně využít. A možná jsem trošičku prováhal teďka šanci, protože mám pocit, že vystřelil. V každém případě nehodlám se tady nechat takto lacino trefit kor, když máme proti sobě J-Panthera skoro plného, KV3 naše nevím, jak je na tom. Tak. Jednu ránu, vůbec se neostýchám, nabijím gold, prostě nebudu tady nic řešit kor, když v podstatě není vůbec jisté, jak ta bitva ještě dopadne.
tady to byla možná trošičku zbytečná střela, zatímco on mě to dal do pásu, ježišmarja, to jsem také mohl dopadnout o hodně hůře. Tady to byla docela šťastná rána, ale on má dobré poškození za minutu, takže musím si dát na to pozor. Nakonec dělo absolutně nesklamalo a přehoupil jsem se přes 3000 hranici. Ve městě pro lehký tank myslím si, že je dobrá vizitka. Ještě potvrzení toho, co jsme viděli v bitvě. Tankista hrdina pro Type 64 v Plzni, k tomu ještě bratři ve zbrani a mám tady velkou ráži, což vždycky potěší, když máte lehký tank a nejste na topu, tak přece jenom je to nějaké takové ocenění té vaší práce. Vidíte, že celkem oparník před ostatními, protože když máte ty cíle, tak s Typem 64 je to velká zábava, spustíte tu rychlopalku, necháte ji promlouvat. Ještě je potřeba dodat, že čas zaměření je pod nějaké 2 sekundy, takže vy máte zaměřeno ještě dříve, než máte nabito, což je samozřejmě paráda. Minus 10 stupňů skopení dělá zkrátka co více si přát. Podíváme se na ten profit. Ten samozřejmě není buchví jaký, ale je to ještě ovlivněno tím, že já tam mám to prémiové žrádelko, takže bylo by to plus 20 tisíc, celkem tedy nějakých pak 32 čistého. Samozřejmě je otázka, jestli někde jsem nemusel goldit, musel goldit, ale chci si být prostě jistý, kor, když jsem šel na nějaké ty znaky na děle, tak zkrátka nepohrnete žádným poškozením a navíc, když já už neřeším příliš nějaký profit, respektive to, jestli mi kredity přibývají, protože těch tanků, které si hodlám koupit, už moc není, nebo téměř žádné, takže ani tuhletu stránku věci jsem neřešil. Type 64 je pro mě hlavně stroj, který je extrémně zábavný. Je to stroj, který ze začátku na mě nepůsobil až tak sympaticky, ale postupně, jak jsem se prokousával k němu, tak nakonec si mě opravdu získal. A kdo chcete zábavný stroj, kdo chcete stroj, který vám splní nějaké mise, Type 64 je určitě velmi zajímavou volbou. Myslím si, že za ty peníze prostě stojí a jak říkám, jsem překvapen, že stále v tom e-shopu je, protože tenhle stroj by opravdu někdo mohl označit i za OP lehký tank na 6. týru. Dobrá, to by bylo z Plzně s Typem 64 vše, určitě budou ještě další replaye, tohle to byl takový úvodník do těch replayů, které budou s Typem 64 následovat, takže snad jsem vás navnadil, video se vám líbilo, respektive bitva, pokud ano, budu rád, když zanecháte like, stejně tak budu rád za sdílení tohoto videa, pokud nemáte u mě odběr, tak šup sem s ním, určitě budete spokojeni s mou produkcí, tedy doufám, no a pozvu vás také na svůj Facebook, odkaz v popisku každého mého videa. Dobrá, to je úplně vše, já se budu těšit u dalších replayů, návodů nebo recenzí z vodka, mějte se.